Maja a Vánoce. Za týden jsou Vánoce. Mám moc práce. V pondělí musím nakupovat. V úterý musím uklízet. Ve středu musím vařit. Ve čtvrtek musím zdobit stromeček. Čau, Ájo. Kdy se sejdeme? Nemůžu. Musím nakupovat. Musím uklízet. Musím vařit. Musím zdobit stromeček. Pátek, 24. prosince. Štědrý den. Ale kde je Pája? Ahoj, Ájo. Veselé Vánoce.